Takže Robert Hlavica, trenér Uhelných skladů. Roberte, Uhelné sklady odjíždějí dneska poraženy, 2-3 z přední kopaniny. A zápas dobrý, jak jsi ho viděl? Jo, tak určitě. Já tě podržím. Jo, pardon. Tak jak říkám, tak určitě, zápas dobrý. Rozhodla to samozřejmě Smolná, to vlastně nemusím držet, jo. Smolná, nebo já nevím, jak by to nazval, červená karta, že jo, ten nepříjemný ve 3 minutě do 10, ale i tak jsme to utkání odehráli ze ctí, myslím, že dokonce první půle jsme byli lepší. Pak samozřejmě rozhodla buď kondice, protože v přeboru samozřejmě se netrénuje tolik jako v první, druhý a v profesionálních soutěžích, ale manšaftu nemám co vyčíst, já jsem hrdý na to, že trénuju takovýhle manšaft. Odehráli opravdu ten zápas na standardně, na to, že byli v 10, si myslím, že dlouho jste hráli, v podstatě dokonce jste hráli do výsledek tady. Jo, taky si myslím, no, pak rozhodla ta situace, kdy ten Pešír prostě to tam trefí, tak to trefí, protože to umí, že už hráč nepokrytý, on si odskočí, pak tam jde v timingu, jak má, palicí to tlačí na zadní a to prostě tyhle individuality v tom přeboru dneska rozhodují, ale znovu opakuju, nejsem zklamaný. Jak hodně chyběly v závěru ty síly, potom třeba mužstvo hrálo opravdu 10 od samého začátku, jak chyběly v závěru potom ty síly, aby se ještě něco tady uhrálo? Tak já si myslím, že jsme neodpadli ani kondičně, jakože jsme hráli to, co jsme mohli hrát a myslím, že samozřejmě asi jo, v 10 chybějí vždycky síly, ale neodpadli jsme, myslím, že jsme byli v 10 jakoby konkurenceschopní soupeři a jestli vyhrá po zásluze, myslím, že to bylo asi remízový utkání. Určitě nepříjemnost byl taky vyrovnávací gól, který přišel poměrně brzy ve druhé půli, přestože tam byla ještě tyčka hned za začátku, ale ten gól přišel brzy. Ten brzký gól nepříjemný, no. Možná se to taky dá pojmout takhle, že to diváci i trošku média před zápasem brali jako souboj dvou nejlepších střelců a hráčů týmu, Pešír versus Zmeškal. A já bych řekl, že právě dneska Zmeškal úplně nebyl ve svý kůži, protože situace, které tady tam byly nebezpeční, tak neproměnil a samozřejmě špatně naložili s tou penaltou, která to mohla rozhodnout. Měl to rozhodnout Zmeškal, za stavu 2-2 nedal penaltu, rozhodl to Pešír. Tak to prostě je. Takže přejeme hodně zdaru další zápas, Roberte. Tak jak říkám, děkuju.